Zdravím vás, kamarádi. Já se jmenuji Marek Chlíbek a učím lidi techniky přežití po kolapsu civilizace, což jsou dovednosti, které budeme možná brzo všichni potřebovat. Dneska bych vám chtěl vyprávět takový krátký příběh o čelovce, kterou jsem si koupil a koupil jsem si úplně špatně. Pokud sledujete různý bushcraftery a různý lidi, co se zabývají přežitím a pobytem v přírodě a outdoorem, tak čelovky jsou poměrně takový významný téma. Každý na to má jiný názor, každý má svou oblíbenou značku, každý by dokázal sepsat 50-stránkový návod, jak si vybrat úplně tu nejlepší duper super čelovku na trhu. No a já to mám trošičku jinak. Ti, co mě sledujete pravidelně, tak víte, že mám rád relativně levné věci, protože k těm věcem přistupuju jakoby ke spotřebnímu materiálu, něco mi vydrží díl, něco mi vydrží kratší dobu, ale nekupuju si úplně ty nejextrémněji nejlepší věci na trhu, protože čistě z toho důvodu, že jsou jakoby relativně drahý, ne že bych si to třeba nemohl v některých případech dovolit, ale extrémně drahý věci bych si kupoval, když bych šel na nějaký extrémní akce, kde nebude nějaký zásobování, kde prostě budu muset vydržet, já nevím, 2 měsíce úplně soběstačný s batohem, kde skutečně si vezmu s sebou třeba 2 svítilny a budou mi muset vydržet v jakýmkoliv prostředí, tak tam bych asi volil jakoby hodně nějakou extrémní kvalitu, ale ať už do lesa, ať už když chodím sám, nebo když prostě chodím s lidma, tak používám nějakou takovou střední kvalitu, zkouším i nižší kvalitu, hledám prostě nějaký vyvážení, co se týče cena výkon nebo cena kvalita, nevím přesně, jak to říct. No a tuhle tu čelovku, tu mám úplně teďka nejnovější, mám ji pár týdnů a tu jsem si koupil tak, že byl jsem se svou současnou partnerkou, s Helenkou, ona si kupovala nějaké věci v jednom sportovním obchodě, v běžným sportovním obchodě, zase to nebylo nic extra značkového. Vybírala si tam nějaké věci a víte, jak je to s ženskými, když chodí prostě po tom obchodě a vybírají si spoustu věcí. No a tak já jsem tam taky bloumal a díval jsem se, co tam mají jako pro nás, pro chlapí, a ono většinou ty sportovní obchody nenabízí nic moc extra jakoby do lesa, co se týče těch barev. Ale sem tam se dají vybrat nějaké jako kousky, které jsou prostě použitelné i jako do lesa, že to vyloženě prostě neřve. Já úplně nemusím jakoby nějaký křiklavý věci, nebo kolikrát třeba koupíte i zelenou nějakou bundu nebo zelenou jako záležitost, zelený nějaký kus oblečení, ale má to různý takový potom světlo odrážející pruhy a takovýhle věci, které se tomu pokud možno jako vyhýbám. Nicméně tam mě zaujaly jako kraťasy jedny kalhoty. Já tady stojím, za mnou jsou břízy, že úplně odbočím od tématu, a poměrně se zvedl vysoký jako vítr. Asi to zase bude slyšet na mikrofonu. I když dnes mám mrtvou kočku, chcíplou kočku, dead cat, tak uvidím, jak to bude fungovat. Pořád se učím i co se týče toho zvuku. Ale nicméně ty břízy za mnou jsou mrtví a když jsem si tady chystal natáčení, tak dvě už za mnou spadly, jak to foukalo. Tak doufám, že je to vidět za mnou, jak je to popadaný, a pak si tady naloupu březovou kůru potom na večerní oheň. A doufám, že mi nějaká nespadne na hřbet. To by bylo dobrý na YouTube, to by bylo hodně velký virál, kdyby mě tady zabila zhnilá bříza. Dobře, vrátím se do toho obchodu, bloumal jsem tam. Většina věcí mi absolutně nevyhovovala, ale bohužel já v posledních měsících už mám takový problém, že když jsem třeba s lidma v lese, tak ne úplně všem lidem, teď už nastává taková doba, že ne úplně všem lidem vyhovuje člověk, který je v maskáčích. Prostě působí to jako takovým vojenským způsobem a víte, jak je to teďka v těch zprávách televizních a tak, když na to lidi koukají a ti vojáci a různý ty to násilí a ty maskáče se zase znovu pomaličku začínají v tom podvědomí těch lidí jakoby objevovat ve smyslu, že to nosí nějací, já nevím, anarchisti a teroristi a tak jak v 90. letech to nosili v uvozovkách náci a skinheadi, tak dneska se to zase začíná vracet a
ne každá mamina, která jde třeba do lesa, že ju tam partner přemluví, aby šla na nějaký kurz nebo na nějakou vycházku, výpravu, tak ne každá maminka to úplně dobře nese, když ju má psychicky, když ju má poučovat člověk v maskáči. Takže já postupně přizpůsobuju se životu takovému, jaké je, a postupně si dokupuju i oblečení, které je jakoby třeba zelený, který mám i myslivecký oblečení, který je jeden z nejlepších maskáčů do naší přírody, aby si vás lidi nevšimali, protože je to vlastně uniforma a lidi vidí uniformu a o tom jim si zapamatují obličej a o tom jim potom dokážou případně popsat člověka, když je to potřeba. Nicméně, bloumal jsem potom obchodě a objevil jsem tam tady tyhle ty kraťasy, co mám na sobě, a zkusím kousek plunout. Ono to asi nebude vidět. Nevím, jestli zkusím pohnout s tou kamerou kousek. Jsem si to tak pěkně našteloval a teďka jako... Ježiš, děcka, vy zase budete mít blbý video, jako takovýhle to. Bude to? Jo. Tak takovýhle prostě kraťasy jsem si jako koupil. Jsem si tam vybral. Je to z takového nějakého velice tenkého materiálu, ani vám to neumím jako popsat, ani vám nebudu říkat značku, nebo chcete značku. Někde to má značku. Nějaké Nordfinder nebo něco, nevím, jo, ale o tu značku prostě nejde. Tak jsem si vybral takovýhle kraťasy. A docela v nich chodím rád, je to velice jako příjemný na to léto. Když mám třeba sandály, tak to tak jako k ním vypadá dobře, když jdu bosky, tak to taky vypadá dobře, záleží jaký prostředí, když tam jde hrozí nějaký stopnutí na konzervu nebo na nějaký zbytky pletiva v těch našich lesích, tak tam prostě aspoň ty sandály mít musím, nejde úplně všude chodit na boso. Ale k té čelovce, já už zase vám vykládám příběh svého života a nedostal jsem se k té čelovce. A prostě v tom, ten obchod byl poměrně velký, tam mají i ty značky, takový ty s tou Pumou a takový ty, ten Adidas a takovýhle věci, které mě jakoby absolutně nezajímají, protože to je spíš taková póza lidem pro lidi, že, aby se člověk ukázal. A nicméně tyhle ty kraťasy se mi líbily. Pak jsem tam ještě koupil kalhoty, které vypadaly v podstatě stejně jak ty kraťasy, akorát mají dlouhé nohavice, takový tenoučký, člověk to zmuchlá prostě do batušku a jde třeba jenom v krátkých kraťasech a změní se počasí a navlíkne si to na sebe. Vypadá to dobře, je to příjemný, je to lehoučky a lidi se toho tolik nebojí, jak ty maskáče, které já mám třeba rád. Nicméně, stojím potom u pokladny, fronta, byly tam sice tři pokladny, ale lidi mrdá, jak se říká slušně, a stojím u pokladny a taková ta klasická psychologie, prostě aby člověk ještě něco koupil, jak to znáte ze samoobsluhy, ze samoobsluhy, že pak stojíte u pokladny a vlastně ještě si díváte žvíkačky a cigarety a nějaký kokino a takovýhle to, tak oni tam zase měli za těma pokladnama takovou, za těma lidma, co to prodávají, markovali na ty kasy, tak tam měli takový panel a visely tam ještě nějaké drobnosti a visely tam asi čtyři čelovky. A říkám, jo, Marďa Dago potřebuje čelovku, jsem si uvědomil, protože jsem ztratil, já je často ztrácím, ty čelovky taky. A to jsem asi neměl říkat, že? Protože profesionálové nestrácí o výstroj. Řeknu vám velký tajemství, ztrácí ho jenom o tím jako mlčijou a pak je to štve a pak fňukají a pak se vrací na ty místa, kde třeba něco zapomněli. Tak jak vysvětluju lidem, že si prostě musí pořád hlídat vybavení, pořád vybalit si třeba jednu věc z batohu, pak to zase vrátit. Tak jsme lidi a každý dělá chyby a prostě taky ztrácím věci. A když prostě mám tu věc, která není tak úplně drahá, tak mě to potom mrzí míň, když ju jednou za čas prostě ztratím, když se zase zvedá vítr, tak doufám, že na mě spadne ta bříza. Dobrý, zpátky k pokladně. Stojím u pokladny, vysílou tam čelovky, vidím tam asi čtyři čelovky, značka Petzl, a nevím, jestli jsem to ukazoval, Petzly mám rád, používám spoustu čelovek. Nebo měl jsem za svůj život spoustu čelovek od Petzla, větší, menší, dražší, levný. Ono u Petzla se nedá říct, od firmy Petzl se nedá říct, že dělají levné čelovky, ale tak prostě drahý a hodně drahý. Zkoušel jsem to, lidi to mají, měl jsem to půjčený, i ty profesionální s těma akumulátorama a jako tyhle ty jednoduché čelovky mám prostě rád. Takže
přišel jsem k pokladně, zaplatil jsem kalhoty, zaplatil jsem kraťásky a pán se ptá samozřejmě, a ještě něco můžu posloužit, říkám, tam tu čelovku ukázal jsem, vůbec jsem to nestudoval, jenom vyloženě, co se mi líbila, koupil jsem si tady tu. Je to taková jednoduchá věc, pro mě je důležitý, aby měla červený filtr, protože ten hodně používám, je pro mě důležitý, aby měla pásek, mám rád obyčejný pásek, nepoužívám moc ty, zase si musím zvednout kameru. Nerad používám ty pásky, ty tři, když to jako líp drží na hlavě, ale mně stačí tenhle ten pásek obyčejný. A tahle ta čelovka má nevýhodu relativně v tom, že ten pásek není rozepínací. Je tam na té čelovce prostě napevno navlíkle. Já mám tady ještě na zápěstí čelovku, která prostě má karabinu na tom pásku. Je to taky peclovka nějaká. Toto je pecl Tika. T-I-K-K-A. Oni toho dělají víc jakoby druhů a já ty tyky jako mývám a ty jsou taková levnější varianta od toho pecla, mi to úplně stačí, jsou s tím úplně spokojený. Tadle je taky vůbec, jako, nebudu vám říkat ceny, to si případně najdete, toto už je nějaký starý model, už mám taky několik let, je rozbité, už mi tady leze z toho ta guma, co má dělat tu vodotěsnost, ale na téhle to je prostě dobrý, že má jako ten na tom pásku jako rozepínání, já to teď nebudu rozepínat, mám to na zápěstí daný. A jde to snadno odmotat, případně jde to přimotat na stanovou tyčku, jde to přimotat na hůlku, to vám potom ukážu. Já mám další čelovku na hůlce, abych to mohl tady zapíchnout, že? A to vám za chvíličku vysvětlím. No ale koupil jsem si tu čelovku, vzal jsem si ji na první akci, super. A svítí výborně, pro mě je důležité, aby měla ten červený filtr. Budu tam vidět, když to bude svítit, asi jo. A výborný, všecko, chodím s ňou, než je potřeba ji prostě zhasnout, aby mě lidi neviděli a to. A takže jsem čelovku zhasl. A co se nestalo? Vidíte to zelený kolečko? Já se dívám tady, nedívám se teď na vás, dívám se dívám se na sebe, ne do monitoru, jak se jmenuje, na displej, abych věděl, jestli to... Ono už to jako bledne, ale je tam prostě kolečko z takového fosforového materiálu, který když se to zhasne, tak ta čelovka je v noci hodně intenzivně jako vidět. Je to proto, abyste ji prostě našli. Když si někde položíte v noci a nesvítí, tak tohle to jako zaregistrujete na několik metrů. No a to je vlastně taková obrovská nevýhoda, že vlastně člověk, který nechce být viděn, a já vlastně nechci být viděn, a pokud je prostě obklopený nějakýma nepřátelama, jasně já vím, že prostě v dnešní době už žádní nepřáteli neexistují, žijeme v ideální společnosti, ale ve smyslu, že se třeba hraje nějaká bojová hra, nebo člověk má být někde schovaný, na chvilku si posvítí přes nějaký úsek a pak by chtěl sedět s tou čelovkou, nebo ležet, nebo prostě někde stát skrytej, Tak to fosforový kolečko poměrně dlouhou dobu jako září a člověk s cvičeným zrakem, uvyklým na tmu, tak ho vidí na několik desítek metrů. Takže čelovka je pro mě úplně takzvaně k ničemu. Tak jsem vám chtěl jenom vlastně v tomto videu říct, jak je hloupost kupovat narychlo věci, že si člověk myslí vizuálně, prostě jo, jenom fajn čelovka, koupím si ju a bude mi dobře sloužit. Já ji teda mám, asi ji budu někomu muset dát. Vyhozených pár stovek, já nevím, jestli stála 700 nebo kolik. A uhýbám tady sluníčko, aby mi to nesvítilo do obličeje. Protože sluníčko se zvedá, před chvilkou bylo vlastně ráno a teď už se sluníčko zvedá, už mezi stromama mi to svítí do obličeje. Tak, proč vám to říkám? Říkám vám to proto, že bych vás chtěl poprosit, abyste mi poradili, protože tyhle ty čelovky mám dvě. Ty už mi dosluhujou, potřebuju si nakoupit minimálně dvě zase nějaký nový, tuhle tu teda někomu dám, nebo to s někým vyměním. Je jako výborná, neříkám, ale potřebuju prostě čelovku pro ty svoje účely, aby prostě nesvítila, nefosforovala. Může být klidně s nějakým nouzovým signálem, tato to má taky, já tady nebudu pouštět všechny ty režimy, jak to svítí prostě červeně a...
No tak jsem to nakonec pustil, no. Takže bych vás chtěl prostě poprosit do komentářů, jestli můžete poradit nějaký typ čelovky. Aby nebyla moc drahá, pár stovek, 700, do 1000, do 1200, nevím, jo, jako prostě hlavně, aby byla kvalitní, aby vydržela déšť, aby pokud možno měla jenom tenhle ten pásek, neměla vlastně ty tři, případně ten třetí měla odepinací. Já vím, že to jde odstřihnout, ale některé ty čelovky už potom nedrží ho dobře na hlavě. Aby dobře svítila. V ideálním případě, aby ten pásek měl rozepinací, tato ho jako nemá, aby si šel odepnout, aby šel případně vyměnit. Já jsem třeba zkoušel i čelovky z Číny, jo, jsem si objednával z nějakého toho AliExpressu a ty čelovky byly třeba přiměřeně dobrý, vyšly na nějaké, já nevím, 200, svítila dobře, byla obyčejná, když mi spadla do potoka, tak tu chvilku vydržela taky, ale ty pásky většinou byly jako špatný, rychle se ta guma vytahala, byly tam navlíkly jenom tak nějak divně, že mi to vlastně potom z toho vypadávalo, takže ty čelovky z té Číny, úplně, jakoby ten, úplně ten nejlevnější level, co jsem chtěl jako vyzkoušet, že mi to prostě bude stačit vždycky na pár těch měsíců, třeba na sezónu, tak to se mi jako neosvědčilo. Já ty čelovky používám všude možně, já mám vlastně rodinný domek, bydlím v něm sám a většinou žiju takovým hodně úsporným životem, že třeba když jdu, já nevím, když si topím, když jdu třeba přikládat nebo něco hledám na půdě, ve sklepě, v garáži, kdekoliv, tak ani si jako nerozsvěcuju si stacionární světla, prostě lustry a chodím všude s čelovkou. Buď jdu jako po tmě, abych se prostě naučil chodit po baráku sám, ninja, ne, prostě ninja dům, a abych chodil po baráku sám. No a nebo prostě, když něco hledám, tak pak otevřu skříň nebo tak a zapnu si čelovku, hledám si knížku do vany, když jdu do vany a když si chci číst, když jsou ve vaně, tak si čtu s čelovkou. Jasně, napište, že jsou magor, to je úplně jako jedno, ale prostě ty čelovky používám hodně, a takže mám i relativně velkou spotřebu. Já jsem myslel, že to by minulo video na 2 minuty, že vám řeknu, jaký jsou hlupák, že jsem si koupil na rychlo čelovku, která mě vlastně selhala. Jakoby, ona je dobrá, ona je dobře vymýšlená, selhal jsem já, tak abych nešpinil firmu Petzl. Ale chtěl jsem udělat nějaký takový větší úvod, abyste prostě věděli, co já od té čelovky potřebuju. A moc bych vás poprosil, abyste mi jako doporučili. Případně bych vás i zneužil, jestli je tady nějaký prodejce nebo někdo, kdo třeba máte nějakou slevu, nějaký kupon nebo něco, která není úplně obvyklá, a kdybych třeba koupil 2 nebo 3 ty čelovky, anebo jestli máte nějaký slevový kupon, který někde můžu zadat a podělili byste se mnou o něho, tak budu za to moc rád. Napište mi, jakou čelovku používáte vy. No a to je všecko, no, prostě zase jsem vás chtěl zneužít, že vás tady tolik, abych příště nekoupil další jakoby nějakou blbost. A teď vám prostě řeknu pár takových jenom drobností k tomu používání těch čelovek, jakoby vychytávek, který prostě se mi osvědčili při té době, když je jako používám. Když prostě jdeme, tak já často třeba spadnu, když se chodí pod mě, nevím, jestli nepadáte, vím, že lidem to připadá jako divný, co třeba dole samoz nechodijou, jak můžeš prostě spadnout, když to je prostě, jsi expert, ne, a to jako experti nepadají a to, no tak já jako padám často docela. A přitom se mi stane, že tu čelovku prostě ztratím. Takže když třeba jdu a vyloženě nepotřebuju svítit, protože nesvítím si na cestu pořád, snažím se jít jakoby vlastně se zvyklým nočním zrakem, když třeba svítím měsíc, tak je to v pohodě, tak si tu čelovku dávám vlastně jako na krk. Normálně si ji přitáhnu jakoby nějaký přívěsek, hodně si to utáhnu, aby jako teda byla volně, aby mě samozřejmě neuškrtila, ale aby když jako se prostě skáče nebo tak aby nebouchala do zubu, nebo prostě aby nespůsobovala jedna zvuk a nebouchala do zubu. Samozřejmě pod něho nemám korále, jak teďka je prostě mám. To je jedna taková jako drobnost. A potom, když je nějaký úsek, na který si potřebuji posvítit, tak si klidně tu čelovku zapnu na krku.
Takže ona pokud je stavitelná, tak ona dobře svítí vlastně jako třeba na ty nohy úplně jako, že by to jako stačí. Když samozřejmě potom potřebuji svítit větší úsek, tak si ji dám normálně na čelo. Velká zrada čelovky, pokud se chcete pohybovat někde skrytě v nějakým prostředí, kde vám prostě hrozí odhalení od lidí a přesto jako potřebujete mít tu čelovku, tak samozřejmě používat červený filtr, červenou barvu, která jako stačí. Ale velká zrada čelovky je, že svítí hodně do široka, když jako máte normálně zapnutý ten hlavní reflektor a ještě na tu největší intenzitu. A vy jste vidět, prostě pokud někde chodíte po kopcích, tak jste vidět na kilometry, skutečně na kilometry. A přitahujete pozornost vlastně vašich nepřátel, přitahujete pozornost, prostě každý vás na ty kilometry vidí. V ideálním případě ta čelovka jde dát třeba i na opasek, pokud nosíte opasek, nebo pokud máte batoh a máte zapnutý bederní popruh, tak pokud máte ten popruh té čelovky vlastně odepínací, je to úplně nejjednodušší, tak si to namotáte na ten bederní popruh a pokud si potřebujete posvítit, tak si to zapnete. A vlastně tím, že snížíte tu čelovku o nějakých 50 cm nebo o nějakých 70 cm, tak se sníží vaše viditelnost po okolí, ještě když si naklopíte třeba v 45 stupních jakoby na zem, tak se sníží vaše viditelnost třeba o 2 km, že nejste tolik jako vidět. Když chodíte hodně členitým terénem, nějakým horským terénem, prolízáte nějakýma skalkama, anebo jdete nějakým hustým porostem, nějakým lesem, nějakou džunglí nebo tak, a používáte třeba jako hůl, jednak jako k opírání, prostě, aby jako člověk to měl kvůli stabilitě nebo tak, tak není vůbec špatný si dát tu čelovku jako na hůl, protože jednak vlastně vám, když třeba spadnete, tak z té hlavy ztratíte jakoby snadněji, než když prostě spadnete, tak ona spadne s tou holí a snadno ji zase jako zvednete a máte ji na té holí. Nevím, nakolik jako v praxi se pohybujete v noci, my chodíme v noci poměrně hodně, takže možná to asi znáte, když si zapnete jakoby svítilnu nebo čelovku a jste v hustým porostu, tak ona stejně neprosvítí jakoby daleko, tam kam potřebujete vidět, jestli tam cesta je, jestli tam cesta není, jestli tam je nějaký zvíře, nebo prostě co se tam jako děje. A udělá vám takovou stěnu, osvítí vám to nejbližší, když je před váma listí nebo nějaký rostliny, nějaký keře, tak osvítí ty keře a oni jako vrhají stín a vlastně už nevidíte, třeba vidíte jenom 3 metry před sebe, vidíte ty listy, ty vám odráží ten silný paprsek vlastně a nevidíte už dál. A když máte tu čelovku na té holí, tak jednak můžete jakoby, to asi na tom videu nebude vidět, ale můžete ji jakoby zvednout, posvítit si jako úplně z vrchu, různě ji jako naklápět, posvítit si jako takhle, anebo vlastně tou čelovkou takhle jakoby naklánět si vlastně na různé ty strany tu čelovku a posvítit si, že vlastně vám to světlo dopadá jakoby z boku, z různého úhlu a prosvítí tu vegetaci do větší dálky a vy si jako uděláte plastičtější obraz, to co je jako před váma. Úplně tady vedne vám to, kousem je komár, je super. Úplně tady vedne vám to jako nevysvětlím, ale je to hodně taková dobrá záležitost. Zkuste si někdy uřezat klacek, opěrnou tyčku, pokud z holí chodíte, a dát si tu čelovku na to a vlastně vyzkoušet si to. To samé, když třeba nechcete být jako viditelní a jdete vlastně svítit a teď chcete projít nějakým třeba volnějším prostorem, potřebujete si svítit, potřebujete vidět jako na zem, kam šlapete, ale nechcete, abyste byli vidět na ty kilometry, tak tu hůl samozřejmě otočíte. Čelovku máte 20 cm nebo 10 cm nad zemí a svítíte si jenom vyloženě pod nohy a jako jdete a je to úplně v pohodě. Další taková velká výhoda té čelovky na té tyči je, že když prostě procházíte nějakým členitým terénem, nějaký trosky nebo nějaký jeskyně, potřebujete se někde podívat do nějaké nory, do nějakého vývratu, jo? Prostě jsou nějaké dutiny, hlavně třeba jeskynky nebo skutečně nějaké třeba trosky ve městě. A ta čelovka tím, že ona nemá usměrněný paprsek, ale vlastně svítí hodně jako do široka,
Já vím, že některý mají usměrený paprsek, ale o to teďka jako nejde. A vy, když si prostě posvítíte do díry, která je třeba hluboká a potřebujete se tam podívat, jestli tam něco jako je, nebo něco vám tam spadlo, nebo já to teď nebudu jako řešit, ale prostě potřebujete se podívat do nějaké jako díry, tak když tam svítíte tou čelovkou, tak ona tam svítí jenom velice jako úzkým tím. A když máte tu čelovku na tyčce a strčíte ji vlastně do té díry, tak vlastně si tam můžete jako různě jako pohybovat a díváte se a celý ten prostor můžete jakoby osvítit a i poměrně nějakým úzkým okýnkem nebo úzkým nějakým průchodem, tak vlastně když to tam jako strčíte, tak si to tam osvětlíte celý a máte představu o tom prostoru. Ještě jsem neřekl, vlastně když jsem říkal, že ta čelovka je jako na čele je taková běžná, ale není to úplně vždycky ideální pozice, někdy je dobrá na tom krku, někdy je dobrá na tom pasu, tak já ji rád nosím i jakoby na ruce, která vlastně, když třeba lezu nebo i prostě jakoby chodím v noci, tak vlastně, když si ji zapnu normálně jako na ruce, tak zase mám jakoby ve výšce toho pasu, nejsem tak vidět, jak když vlastně mi ta čelovka svítí na čele a můžu zase tou rukou si prostě posvítit, když třeba jako čtu nebo něco dělám, tak je to pro mě kolikrát praktičtější vlastně na té ruce, než když bych měl tu čelovku na tom čele. Takže to je taková další možná jako vychytávka. Nechci vám tady říkat, co je nejvhodnější. Jsou to různý způsoby. Zkoušel jsem mít čelovku i jakoby nad kotníkem, že si ji člověk připne na nohu. Tam je zase ta výhoda, když je ten pásek jakoby odepinací, já to teda ukážu vlastně, proč bych to neto. Že se to normálně jako odepne a vlastně ta čelovka je normálně, dá se připnout kamkoliv, dá se připnout na strom, když něco chcete prostě v noci dělat, opravit si nějakou část výstroje a nechcete to mít na čele, tak si to upnete nad sebe na větev, jo, jako prostě dá se to vymýšlet jakkoliv. To je asi pro tohleto video všechno. Ještě vám ukážu takovou vychytávku s konzervou, ale to vám ukážu, až se prostě vrátím někam, kde seženu nějakou konzervu. Takže teď dám střih. Jinak ještě další vychytávka, pokud opravdu řešíte nějaké utajení, že se pohybujete v nějakým opuštěným městě a že skutečně vás někdo třeba může spatřit z nějaké druhé budovy nebo tak, jo, nějaká vyloženě fakt post a po situace, že se někde pohybují nějací zločinci, nějací přepadávači, nebudu to jako rozebírat, ale že skutečně řešíte, aby to vaše případné svícení bylo úplně minimálně vidět, v ideálním případě, aby to nebylo vidět prostě ani přes chodbu nebo to, a máte skutečně jenom tu čelovku, tak je dobré nosit takhle na ruce, že si jednak posvítíte tam, kam potřebujete, aby to světlo bylo úplně minimálně rozptýlené. Ach, to je vítr. Tak vlastně pokud v zásobách používáte konzervy, tak si pak vymijete, vyříznete jim nejenom vlastně oboje víčka, máte z toho takový tubus a tím tubusem vždycky tu čelovku vlastně přikryjete. Máte ji takhle jako v ruce a prostě posvítíte si vyloženě jenom na tu vaši práci tam, kam je to potřeba. Ještě to můžete vylepšit nějakou třeba látkou s otvorem, že vlastně ta čelovka bude jako v látce a bude to překryté, aby skutečně ani tím vrchem neunikl ani paprsek. A můžete si posvítit vyloženě jenom třeba na práci nebo jenom někde, kde jdete. Je to ten paprsek směřovaný trošičku míň, než když je ten rozptýl té čelovky. Potom to vypadá vlastně nějak takhle. Můžete použít širší plechovku, můžete použít uši plechovku a směřovat si ten paprsek skutečně tam, kam potřebujete. No a to je všechno. Řekněte mi prosím vás, nebo napište mi do komentářů, jestli vám líbí i takovýhle naprosto triviální drobnosti, který spousta z vás, kdo chodíte pravidelně do lesa, někde přežívat nebo jenom si to prostě užívat, tak to určitě jako znáte. Nevím úplně, jestli vás tím třeba neurážím takovýma jednoduchýma jako věcma, který asi
zná skoro každý, kdo chodí pravidelně do lesa, kdo používá tu čelovku. Nejsou to žádný objevný věci, který... není to žádná raketová věda. Myslím si, že každý, kdo ty čelovky používá pravidelně, tak dřív nebo později přijde na takovýhle drobný jako vychytávky, který se v tom lese, v té přírodě dají používat, aby vám to usnadnilo práci, zvýšilo to vaše bezpečí a zvýšilo to nějaký váš komfort toho přežívání a užívání si v přírodě. Děkuji vám, že jste mě poslouchali. Napište mi váš názor, napište mi to doporučení na tu čelovku. Někdo mi prodejte nějakou levnou čelovku, jestli jste tady prodejce, určitě bych ji pak ukázal ve videu, ať ušetřím aspoň nějakou stovku, jestli to půjde. A to je všechno, kamarádi, pokud mi dáte like, pokud mi dáte sdílení, žebrám o to, prosím, prosím, smutně koukám, dejte mi to, podpoříte můj kanál. Mějte se a ať se daří. A kamarádi, budete-li mě chtít podpořit, navštivte prosím můj Army Shop www.vlkodlak.cz. Díky moc.